Dámy a pánové, já vás zdravím a vítám vás u předposledního závodu ze hry NASCAR Heat 4. Máme za sebou odjetý 3 závody Daytona, pak to byl Charlotte a nakonec to byl závod právě, který se odjel na velice známém okruhu Talladega, který je jeden z těch nejdelších a nejširších, jak už jsem říkal. Pro dnešní závod je to úplně o ničem jiném než minule v Talladega, protože tenhle ten ovál je velice úzký. Musím říct, že je to tak stopa na jedno auto a to je tak všechno a je velice, velice rychlej. Zároveň je hodně technický, protože tím, jak je to úzký, tak si musíte hodně vybírat závodnickou stopu, jak do té zatáčky najdete, jak to projedete. To bylo to, když jsem tady jezdil kvalifikaci sám, ale ta věc bude úplně ještě jiná, když nás tady bude na závodní dráze 40 a prostě se tady budeme prát a vlastně bude předjetí sem a tam a budeme tak jako zase do sebe narážet a využívat slipstream. Já jsem vzal kvalifikaci na 16. místě, což bych jako řekl, že je docela dost dobrá výchozí pozice opět na nějaký dobrý výsledek, protože kdo viděl minulý závod, tak dost dobře ví, že tam bylo to nejlepší umístění zatím a já teda doufám, že v těch zbylých dvou závodech, který nás dneska čekají, který nás v dalších dílech čekají, dneska nás čeká jenom jeden závod a to právě v Darlingtonu, ale to jsem nechtěl říct, chtěl jsem říct to, že mohlo by to být ještě malinko lepší, protože mám lepší výchozí pozici, ale zase to bude rádní v tom, že tady ten ovál je opravdu technický a těžký, takže vůbec nedokážu odhadnout, kam se posunu z toho 16. místa, nebo kam se možná propadnu, to je taky věc. No, nebudu to dál okecávat, dámy a pánové, a my jdeme rovnou na to, takže máme tady 4. díl, předposlední závod celkových 5 logicky, protože ještě nás čeká jeden významný závod, takže na to se těšte, ale to moc přebíhám, takže dámy a pánové, pohodlně se usaďte, Darlington, závod, který se jezdí od roku 1950, je tady. No už se nám tady štelujou auta na start, dámy a pánové. Jo, NASCARy, Darlington, to patří prostě k sobě, velice legendární závod, jak už říkám, tak od roku 1950, to jsme ještě s nikdo z nás určitě, kdo se na to kouká, tak nebyl na světě, možná naši dědečci a babičky, to určitě jo, ale my určitě ne, dámy a pánové, jdeme na to, na dnešní jezdec pro tenhle ten závod bude Kyle Larson, právě jezdec, se kterým já jsem objel pár závodů ve hře NASCAR Heat 2 tenkrát ještě v té době, kdy jsme jezdili ty první NASCARy tady na kanále, tak Kyle Larson byl právě jezdec, který nás doprovázel tom právě tím druhým dílem NASCAR Heat 2. Tady to je 4 a dámy a pánové, ten start teda nic moc, vedle mám teďka vedle sebe číslo 38, to je Regan. O, pozor, teďka teda to, takový kontakt s Newmanem a Regan, dámy a pánové, jak říkám, tak Darlington to bude velká mela, vidíte, jak ten ovál je úzký, jak opravdu to je jenom na dvě auta. A jak prostě musíme přemýšlet nad tím, jakou stopu budeme právě volit, aby jsme tady třeba nesundali prýse a nedotklo se to i nás, aby jsme právě taky nevěděli ztratit. No tak teďka zkusím hodně zaútočit, hlavně pozor na to, tady se lehce plyn teda ubírá na tomhletom oválu. Tady to není úplně tak v plném plynu jako třeba Talladega nebo Daytona. Teďka jsme už na 13. místě, pojedeme 15, takže opravdu asi největší porce, kterou jsme zatím teda jeli. Takže 15 kol pro dnešní závod v Darlingtonu, pro 4. závod a zase kontakt, to už je 12. místo teďka pro nás, nebo 13., ale před námi je 12. místo, a to je Bowyer, pak je tam Ford Mustang, to už je Minard, asi to tak vypadá podle toho auta, podle toho zbarvení, opět další kontakt, no to úplně jako nechci tohleto, dotýkat se těch zdí, těch hranic toho oválu, to opravdu nechci, to mě hodně brzdí a možná si udělám i nějaký poškození, takže pozor na to, ne, tak nakonec to nebyl Minard, byl to Blaney, který je teďka na 10. místě, se teďka tady zkusím protáhnout mezi Reddicka a Blaneyho, nakonec se to tak trochu podařilo, uvidíme jak teďka v dalších momentech tohoto závodu, ale výborně, asi to vypadá, že mám od Blaneyho pokoj. Tady útočí na 9. místo Reddicka, tak dámy a pánové, zatím ten úvod toho závodu, no tak to je úplně super a takovýhle úvod jsem teda vůbec nečekal, ono úvod, no ono už je teda 4. kola, zatím je to stále úvod, teďka budeme vyjíždět za chvíličku do 5. kola, ještě to není ani půlka závodu, teďka tady je ve hře Buršer. Tak teďka jsem tady Brušera hodně zablokoval, dámy a pánové, no tak teďka měl teda hodně na mále a já se mu takhle na dálku omlouvám, no tak teď jsem tam hodně šel natvrdo do té zatáčky, zaútočil jsem tam, ale nakonec to teda
Bullshire ještě ustát, teďka tady zkusím povnějšku, ale to asi rychlejší stopa moc nebude. Vidíte, tak tady v Darlington, tady toho místa moc není, je to starý oval, takhle se dřív na NASCAR jezdí na takovéhle velice úzkých oválech, chtěl jsem říct okruzích, ale jsou to přece jenom ovály. Tak tenkrát v té době takhle se prostě závod, zase jsem se tady nevešel, zase jsem tam štrechnul o ten mantinel, no tak pozor na to, říkám to už po několikátý, ale stále se tomu nemůžu vyvarovat, běžíme do šestého kola, takže jenom abych to dopověděl, co jsem vlastně chtěl říct, tak dřív se takovýhle ovály jezdili, dřív se takovýhle ovály stavěly, prostě ouský ovály, a tenkrát ty auta nebyly úplně tak rychlí jako třeba dneska. A tady v Darlingtonu hodně teda dýchá historie, to musím říct, že i takhle ze hry je prostě vidět, že ten okruh má už něco za sebou. A pozor, pozor, pozor na to. Takže proto jsem tady ten ovál vybral, prostě je to velká historie. Darlington to prostě k NASCARech patří, k NASCARům to prostě patří. Takže proto Darlington, no tak teďka lehčí mezera. Na tom sedmém místě, my jsme teďka osmí, to jen tak pro informaci, takže super zatím závod, posunul jsem se o dost míst dopředu, ale stále to není úplně jako třeba v Talladega, no, tak stále to úplně není, zkusím ještě zabojovat, vypadá to, že mě hodně zbrzdili ty kontakty s tou zdí. Před námi je Brad Keselowski, to je právě to sedmé místo, opět další kontakt, tak teďka tady ten závod bude asi doprovázený hodně kontaktama, protože opravdu je to, jak je to tady ouský, tak to svádí furt těm mantinelům, pořád mě to táhne k těm mantinelům a když uberu pozdě, tak vždycky se tam dotknu, vždycky se tam dotknu. A zatím to vypadá, že to je teda jenom na kasli, nikoliv nějaký technický problém, auto nám jede úplně výborně. A trofnu si říct, že odvádím velice slušnou práci, takže proč ne? Ale tam před námi je Brad Keselowski, to je číslo 2, pokud se nepletu. Mám pocit, že určitě jo. Že Brad Keselowski taky velice známý jezdec. Devátý kolo, takže ještě 6 kol. No tak opět další NASCARový sprint. Ale zatím se mi teda nedaří dotáhnout Keselowskiho a jeho bandu. Jak bych tak řekl, takže vypadá to, že my nějaký náskok za náma už taky máme, co teďka koukám ve zpětném zrcátku, tak mezera tam přeci jenom je, takže může být lehce v klidu, opět teďka možná další kontakt, ne, nakonec ne, bylo to auto tak trošku jako neklidný, tak jsem si myslel, že zase vyputuju ven, ale nakonec tomu tak nebylo, takže to je super, to je skvělý, no a desátý kolo, já teďka tam lehce pokukuju po tom sedmém místě, možná, že i trošku dál ještě pokukuju, chtěl bych dojet možná i do té top pětky, to by bylo úplně skvělý, ale uvidíme, jak to nakonec dopadne, zatím to teda nevypadá ani na tu sedmičku. Ale osmý místo, to je top desítka a stále dobrý výsledek, protože při té obtížnosti, kterou my tady jedeme, budu to opakovat ještě jednou, ale jedeme velice obtížnou obtížnost, teďka se tak jako krásně hodilo k tomu slovu, takže je to veliký úspěch, je to veliký úspěch a vypadá to, že teďka jsem lehce dotáhl Keselowskiho, jak říkám, jeho bandu. Takže teďka zkusím ještě zabojovat v závěru tady toho závodu. To NASCARového sprintu. A teďka jsem dotáhl Breda. Teďka jsem ho dotáhl, teďka zkusím zaútočit na jeho sedmý místo. Teďka jsem tam zase se nevešel. A pozor, pozor, tady už je Herwig. Tady už je Herwig, taky jeden z jezdců, se kterým jsme jeli závod. To je Ford Mustang, jak můžete vidět. Pozor na to, pozor na to. Teďka jsem tam zase měl namáleno, tak tady zkusím úplně po tom vnitřku. Pátý už je Hamlin, to je pátý místo. A teďka tady útočím na Herwika, což vychází, takže šestý místo pro nás. No a bude zbývat už jenom pouze dvě kola. A pozor, teďka tady kontakt s Hamlinem, teď jsem tady do té zatáčky byl rychlej, no a byl tam kontakt s Hamlinem, dámy a pánové, no tak teď jsem tam možná tak trošku nesmyslně do Hamlina najel, na dálku se mu omlouvám, ale to je prostě NASCAR a to je kontaktní sport velice. No tak top pětka, to by bylo z říše snu, to by bylo úplně skvělý, to by bylo super. Zkusíme to ještě tady na Hamlina zkusit, teď ty zatáčce. Tohle to už je Toyota, se kterou právě Hamlin jede, protáhnu se tam nebo ne, protáhnu, jo, nakonec to asi vyjde. Nakonec jsem se tam tak jako krásně protáhl, takže super. No a už je tam teďka další jezdec, ale to jsou kolečkáři, to tak vypadá už. Tady to je čtvrtý místo, přece jenom to je Truex Junior. A vypadá to, že má před sebou kolečkáře, možná to ještě využijeme, je to tak. 40. je Truex, takže tady ty dva jezdci, Truex Junior a Truex, teďka se potkali, ale jeden o kolečko zpět. Tady už je McMurray a pro nás čtvrtý místo, my jsme tam to využili, že jeden z Truexů se tam zbrzdil právě
dalším Truexem, který jel na čtvrtém místě a jeden jel na 40. místě. No a poslední kolo, ale je to pole hodně roztažený, už je to hodně roztažený a vypadá to, že už to asi nedocvakne. To je tohleto, to je Di Benetto, to je 38. místo, nikoli v 3. místo. Myslel jsem si, že to je jezdec, který je na 3. místě, ale to je kolečkář Di Benetto. Takže to je tam ještě před náma, no a to už je poslední natáčka, tohleto, to už nestihnem. Dámy a pánové, to je Bush a tady další kontakt, no tak ještě bych to možná mohl zkusit tady povnitřku, ale nakonec ne. Nakonec se Bush z toho krásně vymotal a předjíždí Cohena, no a pro nás teda 4. místo z Darlingtonu. Dámy a pánové, tak to je skvělý závod tohleto, to opravdu jsem si užil. A Darlington Raceway 500, 4. místo pro nás. Startovali jsme ze 16. místa, nakonec jsem to krásně dotáhl na tu 4. Takže mám z toho radost. No, je to brambora, jak se říká, je to brambora, bylo to blízko k 3. místu. Trofnu si říct, že ještě pár kol a možná bych ho dojel právě Buše, ale nakonec to nedopadlo a 4. místo si odvážíme z Darlington. Takže super, takový lehký navázání na ten závod předtím. Nejrychlejší kolo měl Joey Logano. 30.263, nejdýl kol, nebo nejvíce kol ve taky Logano, 10 kol, pak je tam jaká tam statistika, on the move je Daniel Suarez, 39. místa na 22. a ještě tam máme jednu, touchbreak je z 1. místa na 16. se až propad Alex Bowman. Takže dámy a pánové, tohle byl další díl, bohužel už bohužel předposlední závod z NASCARu, konkrétně ze hry NASCAR Heat 4. Tohle byl Darlington a pro nás 4. místo a jezdec Kyle Larson. Doufám, že jste si ten závod užili, já teda hodně, tady mě to hodně bavilo, užil jsem si to náramně, takže doufám, že i vy. Pokud se vám video líbí, dejte like, popřípadě odběr tady tomu kanálu, no a my se uslyšíme při dalším závodě. Dámy a pánové, díky za pozornost, mějte se krásně a NASCARům zdar. Ahoj.